Prdel. Prdel. My jsme připukaní, ale my neumíme trávu vůbec. Tady jenom, ale nic děláme. To je z toho. Ty je tam si koupe. Představit kolik chodil, to je hrozný. Škodárna, vole. Ty vole, jak v tom filmu, vole. Jaký film? To já už nevím, jaký to bylo film, jak tam furt tak chodila. Kde máme ten obchod? No, ale si spíš to možná radši. Protože mi tady ta raketa zastavená, vole. Raketa. Vyčural bys raketu, je? Nesmírnost nejde, počkej, postavit. To jsme tady plno, vole.